Krasobruslařský klub Česká Třebová uspořádal na místním zimním stadionu za podpory jeho provozovatele a města další ročník již tradiční akce pod názvem Dětská lední reví. Je sestaveno 14 jízd, ty jízdy jsou výpravné, byla velká práce s kostýmy i s rekvizitami. Publiku se nejprve připomněla současná členka krasobruslařského klubu Pardubice Karolína Baťková, která však s bruslením začínala právě v České Třebové. Já jsem se na to strašně těšila, já jsem byla strašně ráda, že se můžu tady zase objevit na reví. Další program reví byl poprvé v historii komponován jako jeden celek. Jednotlivá vystoupení měla diváky na zaplněných tribunách provést ročními dobami. Stalo se tak za doprovodu písní z pohádek či muzikálů. Na ledové ploše se vystřídala celá řada účinkujících. Někteří své umění předvedli hned několikrát. Bruslím v 6 choreografiích a baví mě to. Přestože museli vystupující měnit kostýmy téměř z minuty na minutu, neopouštělo je nadšení. Zvlášť, když se jim podařilo zvládnout i problematické prvky. Těšila jsem se na to, že už jsme měli docela 2 vystoupení, tak to bylo dobrý. Tréma žádná. Mně nešel šourák dozadu, tak jsem se ho musela naučit. Jednou z nejvytíženějších bruslařek byla Nikola Orlichová. Prezentovala se jak v rámci skupinových jízd, tak jako solistka. Mě baví solová jízda, protože tam mě nikdo nezavazí v cestě a učím se to sama a nemusím s nikým jít stejně. Lední reví byla přehlídkou, kterou vyvrcholila několika měsíční snaha účinkujících i trenérů. František Kusio, IKTV.